Jmenuji se Karolína, je mi 40 let a před 3/4 rokem mi zjistili triple negativní karcinom prsu. Obrátí se vám prostě svět vzhůru nohama a to se moc nedá popsat, ale nikomu bych to nepřála. Ta diagnóza nebyla nějak jako zdůvodněná. Jsem si myslela, že vlastně díky svému životu na Bali, kde žiju jako blízko v přírodě a mám přístup třeba k zdravým potravinám a tak a navíc nejím maso, takže jsem si myslela, že vůbec jako se mi to nemůže stát. Vlastně ve finále jsem byla hrozně ráda, že mě kamarádka napojila právě na tady kluky z institutu. Byla jsem schopná jako vlastně tyto léky dostat do institutu zadarmo, což jako samozřejmě nebudu vám lhát, jako během léčby je to obrovská úleva. Léčebné konopí je ohromná věc, hlavně při léčbě rakoviny, s to můžu mluvit ze vlastní zkušenosti. Při chemoterapii pomáhá, při nevolnostech člověk se lépe vyspí, jako prostě se vám uleví celkově fyzicky, psychicky hlavně. A můžu říct, že i třeba po operacích, kdy teda máte bolesti nejenom na místě operace, ale jako vlastně hlava, všechno, nemůžete spát, tak to rozhodně bylo jako super pomoc při vlastně tady tom léčení. Před chemoterapií vám dají nějaké léky, aby vám nebylo nevolno, je vám nevolno a ještě k tomu máte strašný křeče v břichu, takže já jsem vlastně cítila, že ten... Cítíte se jako po hrozným flámu, jak kdyby prostě jste byl, opravdu cítíte, že jste otrávený. Před druhou chemoterapii jsem vlastně se dostala k přípravkům CBD a CBG a musím říct, že to byl ohromný rozdíl, protože se mě podařilo nějakým způsobem vlastně načasovat, že jsem si ten CBD lék vzala asi 4 hodiny po chemoterapii. A vyhnula jsem se těm nevolnostem. A CBG jsem mohla užívat ráno a vlastně přes den normálně fungovat a byla to hrozná úleva. Po třetí chemoterapii se mně nepodařilo ten lék načasovat a vzít ho včas a prostě začala jsem strašně zvracet a už to nešlo to vrátit zpátky, takže 3 dny jsem si prostě prošla úplným peklem. A fakt jsem si na to potom dávala pozor. Takže původně jsem měla předepsaných 16 chemoterapií. 4 chemoterapie byl silnější lék, epirubicin. Potom po těch 4 jako silných chemoterapiích se podával po týdnu a to byl lék paclitaxel. A to musím říct, že to jsem jako snášela už velice dobře, to mi ani jako špatně potom nebývalo. A vzhledem k tomu, že vlastně nádor se hmatatelně i na ultrazvuku vlastně zmizel během asi 7 podání, tak naštěstí paní doktorka přistupuje ke každému pacientu individuálně, takže mi byla jako schopná vlastně tu léčbu celou zkrátit o 5 dávek, což je prostě fantastický. K této léčbě jsem právě užívala kapsle CBD a CBG. CBD na večer, na noc a CBG ráno. Když jsem začala užívat vlastně CBD a CBG kapsle, tak jsem se proto rozhodla, pevně jsem věřila, že to bude fungovat a vůbec jsem si nemohla připustit to, že by mohla být nějaká kontraindikace. A už z toho důvodu vlastně jsem to dál ani nekonzultovala, byla jsem o tom přesvědčená a jsem hrozně ráda, že jsem se takto rozhodla, protože vlastně ve finále chemoterapii mi zkrátili o 5 dávek a to díky tomu, že ten nádor vlastně zmizel, ani na ultrazvuku nebyl viditelný a tím se mi potvrdilo to, že vlastně tam žádná kontraindikace v mém případě nebyla, za což jsem nesmírně vděčná.